Orlický.net. Regionální události. Povodně ze začátku června zasáhly větší část území Čech, ve východních Čechách pak především oblast východních Krkonoš. Velká voda způsobila škody především mezi Rudníkem a Hostinným. Vedle poškozených domů se přívalová vlna vyřádila mimo jiné na mostech a lávkách, ať už přímo v Rudníku nebo třeba v Jaroměři. Krátce po opadnutí vody začaly humanitární organizace, města či obce, ale i další seskupení pořádat materiální sbírky. V Žamberku jednu sbírku vyhlásila zdejší radnice, další třeba diskoklub Rotace ve spolupráci se zpravodajským portálem Orlický.net a Rychnovským sportovním sdružením ČSTV. Lidem postiženým povodní byla odeslána pomoc v prvním případě za 80 tisíc, ve druhém pak za víc jak 20 tisíc korun. Neplatiče ze žamberských městských bytů čeká stěhování na ubytovnu. Rozhodlo o tom v minulých dnech vedení města. Jedná se především o osoby, které jsou v nájemních bytech města Žamberka. My jsme povinováni na základě jejich neplaceného nájemného jim nabídnout náhradní ubytování, čili pro ně by tato ubytovna měla být především. Dále se jedná o osoby, které se dostanou do svízelné bytové situace, abychom jim uměli nabídnout právě střechu nad hlavou. Ubytovna disponuje několika byty se společným sociálním zařízením. Lidé by zde mohli být ubytováni jen na omezenou dobu, a to maximálně na 6 měsíců. Den dětí s dobrovolníky, který se měl konat poslední květnový den, musel být kvůli deštivému počasí odložen. Příznivci pořádajícího občanského sdružení CEMA a děti se svými rodiči ale nemusí věšet hlavu. Stejně jako v loňském roce byla akce odložena a proběhne 25. června od 3 hodin odpoledne v Zámeckém parku v Žamberku. Především na děti tu čeká velké množství soutěží, tanečních vystoupení či ukázky různých aktivit. A to podstatné, vstup je zdarma. O uplynulém víkendu proběhl 13. ročník svátků dřeva. Letos zaměřený na dřevěné sakrální plastiky a objekty. Na Žamberský zámek a do Zámeckého parku dorazily desítky řezbářů. Nechyběli šermíři, folklorní soubor nebo třeba historická parní lokomobila, která před zámkem poháněla pilu. Pro návštěvníky byl vedle řezbářského sympózia připraven také řemeslný jarmark plný zajímavých výrobků, nebo třeba výtvarná dílna, kde si příchozí mimo jiné mohli vyzkoušet ruční tiskárnu. Regionální události pro Orlický.net vyrobila Rychnovská studentská televize.